Čau, já jsem Jonix a víte, u novýho videa a dneska. To bude věříko. Do... Ježiši. Dneska tady máme můj parkour trénink 16 a je tady Vadim. Čau, Vadim. Filip. Wolfe Fien. Ok. A na tohle video dejte 30 lajků, trošku větší hype, ale to nevadí. Dáte to a my jdeme na to. Vre petrunko male momente io di memoria vido se io di me io vido me.